letošní novinka, i když nejde o demo, je hra Minic Miner, kterou si teď tak můžete i na Apple 2 zahrát. Ikonická hudba během hry jde samozřejmě vypnout. Můžeme si vypínat a zapínat barvy důležitých a nedůležitých věcí. Například teď nám zůstávají modrá propadla. Co víme o demo scéně pro Apple 2? Myslím tím opravdu pro 8-bitový Apple 2, nikoli pro Apple 2 GS se svým 16-bitovým procesorem, mohutnou grafikou a zvukovými schopnostmi. Jací jsou na Apple 2 oblíbení hudebníci? Na Apple je oblíbený i František Fuká, nejen Aki. Ukažme si opravdovou demo novinku pro Apple 2. Letošní demo slyšíme v hudbě samplované bicí a pokud si všimnete blikání barev, je to zvláštní efekt, který využívá Atenuator 3 na joystickovém výstupu a nefunguje například na Apple 2C.